Tak já vás zdravím, vítejte u dalšího vlogu, je pěkně, tak jsem se šel projít a teď bych se chtěl bavit na téma vzlet a svádění. Spousta chlapů si myslí, že svádění je jenom o vzhledu. Ano, do určité míry ano, je zapotřebí si uvědomit, že vzhled vám to vždycky bude zjednodušovat. Když půjdete třeba do baru nebo na diskotéku, tak určitě spíš si užijete nezávaznýho románku jako nějaký pěkný model, než když budete vypadat nějak obyčejně, nebo budete mít třeba handicap jako já. Ale je zapotřebí si uvědomit, že svádění žen není primárně o vzhledu. Jsou to plusový body, které vám vždycky pomůžou a vždycky to bude o něco snazší. A chlap, který bude vypadat dobře a bude rozumět psychologii ženám a rozdílům mezi mužem a ženou ohledně mužské a ženské polarity, tak to bude mít vždycky snazší. To je zapotřebí si uvědomit. Další věc, kterou je zapotřebí si uvědomit, je, že krásný chlap to bude mít vždycky těžší třeba do vztahu. Protože ty ženy si s ním užijou, ale nebudou chtít potom s tím chlapem do vztahu, protože mu nebudou důvěřovat. Budou se bát, že je opustí, nebo že si najde nějakou jinou, nebo že bude nevěrný a tak dále. A je zapotřebí si uvědomit, že tohle platí obráceně. Že krásná žena to bude mít taky těžký, protože spousta chlapů v dnešní době nejsou sebevědomí nebo jsou extrémně žárliví a budou neustále podezřívat tu svoji partnerku, že co s někým zase měla, kde byla a tak dále. Určitě to někteří znáte. Takže zapotřebí si i tohleto uvědomit. Takže vzhled nám vždycky může pomoct, ale není to to nejdůležitější. Důležitější je to, co vyzařujeme. Ne nadarmo se říká, že lidi jsou odraz nás samých, jsou takový jakoby zrcadlo. Jak my se chováme, jak si věříme, tak se k nám budou chovat ostatní lidi. A to včetně žen. Protože ženy jsou daleko vnímavější než muži. Takže tohle jste zapotřebí si taky uvědomit. Takže pamatujte primárně na to, že svádění je hlavně o tom, jak se cítíte, co vyzařujete, jak se chováte a jak umíte jakoby si s tou holkou hrát. Protože holky jsou strašně vnímaví a oni poznají, že je balíme. Oni poznají, že je chceme svést. A v ten moment vlastně začíná taková hra na kučku a myš. Takže pamatujte na to. Jestliže máte nějaký vzhledový handicap, třeba jako já, a nemůžete to změnit, tak to prostě přijměte za svý a začněte od vnitřku sebe sama. To je zapotřebí si uvědomit. Protože to, jak se budete cítit, to budete taky vyzařovat. Takže pamatujte na to. Je to hlavně o tom, jak se cítíme. Vždycky vzhled budou plusové body. To nepopírám. Ale primárně je to o tom, co vyzařujeme. Takže pokud se vám tenhle ten vlog líbil, dejte mi like, případně mi pod videem zanechte vzkaz a můžeme na tohle téma hodit řeč, jak to vnímáte vy, co si o to myslíte. Takže mějte se hezky a užívejte konečně pěkného počasí. Čau.